Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 8743 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 6 hodin 12 minut, přijel k nástupišti číslo 3 a vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. 14962 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 6 hodin 22 minut. Přijde k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Stanice Žďár nad Sázavou. Osobní vlak číslo 14962 společnosti České dráhy ze směru Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 6 hodin 22 minuty. Přijel k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Rychlý číslo 573 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 6 hodin 27 minut. Přijede k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrov nad Oslavou, Křižanov a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 29 minut. Číslo 573 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 6 hodin 27 minut. Přijíždí k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrov nad Oslavou, Křižanov a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 29 minut. Stanice Žďár nad Sázavou. Rychlý číslo 973 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 6 hodin 27 minut. Přijel k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrov nad Oslavou, Křižanov a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 29 minut. Ukončíte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14903 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 6 hodin 38 minut. Rychlík číslo 990 Vysočina bude přistaven k nástupišti číslo 3 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 3, kolej 1, nastupujte do rychlíku číslo 990 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 32 minuty. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3, kolej 1, ukončete nástup do rychlíku číslo 990 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 6 hodin 32 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.
Na nástupišti číslo 1, kolej 10, přestupujte do osobního vlaku číslo 14 903 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 6 hodin 38 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14 903 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 6 hodin 38 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14 903 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě a Tišnov, pravidelný odjezd 6 hodin 38 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3A nastupujte do osobního vlaku číslo 8746 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 6 hodin 58 minut. Nad Sázavou. Osobní vlak číslo 14 910 společnosti České dráhy ze směru Tišnov a Nové Město na Moravě, pravidelný příjezd 17 hodin 22 minuty, přijel k nástupišti číslo 1, kolej 10. Vlak zde jízdu končí, prosím vystupte. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 976 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Havlíčkův Brod a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 32 minuty, bude opožděn z důvodu výluky pro stavební práce na trati. Předpokládané zpoždění odjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Rychlík číslo 985 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 17 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 3, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Křižano a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 29 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 14 973 společnosti České dráhy ve směru Nové Město na Moravě, pravidelný odjezd 17 hodin 38 minut. Rychlík číslo 985 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, Praha hlavní nádraží a Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 17 hodin 27 minut, přijíždí k nástupišti číslo 3, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Křižano a Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 29 minut.